velký tradiční santoku v sendviči a v tom ty kovaný rustikální úpravě. Ten sendvič je pěkně vidět, je tady hezky vidět ten hamon. Ochranný plášť je z nerezovky, nespecifikovaný a jádro je Blue Paper Steel Kalenona 63 Rockwella. Zajímavý, že i když ten nůž je takhle natvrdo tvrzený, to ostří je velice tvrdý, já jsem jeden takovejhle nůž, ne tenhle, tenhle je defaultně nabroušený z výroby a taky zůstane, ale jiný jsem stupený jsem brousil a brousí se to velice dobře a výsledek byl na moje schopnosti a možnosti výborný a taky na moje představy. Mně osobně to stačilo. Klasika. Velice šikovný kuchyňák.